Takže zdar lidi, já jsem Mr. Twist a vítejte u prvního gameplaye z hry GTA 4. Ano, je to tu, sice hra byla vydaná už v roce 2008, myslím. A takže od té doby už mám to GTAčko. What the fuck? Takže dneska bych vám chtěl ukázat nějaké mise. Co to kurva? Rebel, vole. Čekejte. Tak. Pojď sem, nějaký auto potřebuju. A my si můžeme rovnou vyhnout tam na misi. Policajti nikde, takže si to můžeme ukrást. Tak, možná bude let's play. Samozřejmě, pokud si o něj řeknete. To je to samé jako Assassin's Creed 4 Black Flag. To jsem vám taky řekl. A teď teda nebudu chvíli mluvit. Yeah. See, it's the streets, man. But people gotta understand the struggles. For real, you know what I'm saying? They gotta understand the struggles, yeah. Oh, hey, Nico. This is my boyfriend's cousin. The guy I was telling you about, Nico. How's my Roman doing anyway? For a guy who just lost his home and his business, who now has a price on his head, pretty good. I love his optimism. So, Nico... This is Manny. We grew up together. Hey, yeah. What's up, man? Streets, man. Alright. This is all the guy I told you about who beat up all those thugs in Broca. Yeah, great. Listen, Mallory, would you give us a little space, please? All right. Okay, yeah, great. So, you know, streets take no prisoners, right? But, you know, kids need hope. You know what I'm saying? Not really. Yeah, well, you know, sometimes you gotta break some omelets to make some eggs, you know what I'm saying? Okay, and Yeah, well, you know, we gotta clean up some eggs, brother. We're gonna clean them up, you know? Yeah, right here. Turn around, man, right here. Here, Manny Escuela is rapping with a street accomplice about cleaning up the streets of Boaz. Yeah, turn that off. These street wait, criminals are trying to reform their neighborhood. Wait. Hey, please, hey, hold on a second, doing? Hey, stop! Manny! Sorry. Okay, everyone, that'll be all for today. That was great. Thank you very much. That'll be all for today. Thanks a lot. What are you doing? What are you saying? We gotta get some of these dealers off the streets, man, you know? And I want them to know it was me, man. Fine, just don't point the camera at me when you're doing it. Well, that's my testimony, man. Look, brother, would you help, please? Look, I got money. I got money. In which case, you've got help. Good. All right. Hey, how's the camera? It's not good. What do you mean it's no good? Just don't even... Okay. All right, okay, well listen, look. Here's what we're gonna do. We're gonna get all these dealers up the streets and we're gonna kick their ass and they're gonna know it was me. We need a car if we're gonna clean these streets. Tak jsme mu pěkně rozbili kameru, ano. No, to asi... No, tady máme autíčko. Naše. No, bylo... Je naše. Bylo někoho jiného. Let's go take a look, man. Oops. Asi si to trošičku stišíme ještě. Nevím, jak to bude slyšet. She and your cousin is together now. I love that girl, man. I love her, man. Your cousin better not be messing with her head. He's gonna propose, right? Že GTA 4 už jsem vlastně hrál na tom starém počítači, ale tam se to strašně lagovalo. No. Tam jsem měl kolik FPS, 16 nebo 20 nebo kolik.
bylo strašný. Ježíš. Tak. Tady mám teda teď 38. Ještě to je... Je, jsem to přeskočil, ale nevadí. Follow the dealer. Hovno, vole, neuvidí mě. Tak to by ale moh... Je, Joe. Ježiš, držu mu, kurva! Já už jedu, bože. Držubu! Jestli se k tomu ještě dostaneme se Skylem a tak, tak si zahrajeme zase competitive. Jakože... Oh. Competitive. Budeme celá parta, možná, doufám, snad. Nevím. Možná jo. Jo, aha, ano. Dobré. Takže si to vezmeme znova. Ne, proč musí pršet, bože, to jsem laguje kvůli tomu. Ne, tak ne, aha. Tak. To zase přeskočím tam. Jsem pechuj. Jo, klesaj mi FPSK 30. 31, 32, dobrý. Ach, to natáčení. Tak, auto by tady mohlo jet, kolik máme hodin? 11. To by ale pršet nemuselo, nevadí. Bože můj, tak víš co? Pojď mě předjet, ty šašku. Ne, tak pojedeme teda pomalinku, no, aby se neřeklo. Až vyjde GTA 5, tak se můžete těšit na Let's Play. Doufám, že mi to pojede bez problémů. Ty vole, to si děláš prdel, ne, on to tady do mě. Oh my god, ten nemohu dostat snad ani řidičák, ty vole. No, protože jak on řídí, no tak to je hrůza. Tady ten debil, vole. Boom. Sračko. Cože to si děláte? Prdel. Teď mě nemůže najít, ty šašku jeden. No, jeďte už, bože můj, on se ještě zastavuje. Jeď ty debile, nebo bude zase červená, vole. No. Zastavovat nebudu. Doufám, že nebudou zase ty blbý rohy jako v tom Assassinovi. Že po těch stranách vlastně bylo jenom černo. Nějak se mi to nepodařilo ani roztáhnout. Ty vole, zase mě... Bože, to chce nějaký super malý auto. To je pomalý auto, ne malý auto. Nebo se půjdeme podívat na... Ne, dáme si to ještě jednou. A já to stopnu a... Řeknu, no... Uslyšíme se a uvidíme se, až budeme tam, kde jsme teď skončili. Tak, jsme tu zpět. A doufám, že tentokrát to neposeru. Už se teda držím dál od něj, no. Krávně, jo, už vím, kam jde.
Tak jo. Doufám, že teď se to povede. A pak po tady ty mise asi budem dělat jenom velové nějaký. Třeba skákat, nebo nevím. Nahánět policajty, nebo spíš takhle, policajti budou nahánět nás. Kam jedem, do hajzlu. Tak. To je krásno. Tak, dneska je kolikátýho. To tady není, ale můžete vidět, kolik je hodin. 10.47. Tak. A je 31. července, takže polovina prázdnin už je. Už je tady. Teď ještě další polovina, no. Ubíhá to rychle, no. Teď ještě máme vlastně štěně, takže nemám vůbec čas na to nahrávání, furt jsem venku. A i když už jsem doma, tak se mi nechce nahrávat, to spíš hraju CSko nebo něco. Takže nemám moc chuť na to nahrávání teď. A nevím, jestli to má vůbec cenu úplně. Ježišmarja, jestli to má cenu vlastně nahrávat. Jakože celkově nahrávat. Ne nahrávat jako třeba půl roku pak přestat. Ale že bych přestal na furt, protože přece jenom nemám moc fanoušků. Takže nevím. Stejně na mě koukají jenom kámoši. Takže moc jich není. Tak jako jo, 38, no, hezký. Hovno volelo. Headshot, debile. Headshot. Aha. No, omlouvám se, že nemluvím, já jsem teď. Se soustředím. A někdo nám sama Skype. Super. Ani nevím kdo. Co to mají za zbraň? Uzi ne. Nechci Uzi. Jo, aha, to mám lívnout, jo. No ty vole. Ano, hraju s čítama. Nebo takhle, zbraně jsem si dal jenom načítoval. Jinak nic. Tak máme. Dobré, to přeskočíme. Na to koukat nebudeme, protože nebudeme. A teď teda slibovaný voloviny. To je naše auto. Nemělo náhodou červenou barvu. Jo, a kde je? Tady je někde ten most nedostavěný, já nevím kde, tady. Ne, takhle si na ní najedem. Zpátky, ok. Tam si skočíme. Vyskočíme z auta. A, ne, počkat. Aby to bylo víc crazy. It's crazy. Tak si takhle vezmeme, políš auto. Ano, hele, 3 hvězdičky hned na začátek, jo, ty vole. Zapneme si takhle sirény a jedeme. A frčíme, hoši, frčíme! Kdože mi to napsal, nebo zavolal, nebo co toto? Aha, nikdo. Tudy ne. Špatná cesta. Tak, to už je správná cestička. Jak v GTA 4 se moc nejde ani driftovat, nebo jde, ale musíte to asi umět. Protože mě to nejde. A koukám, že za chvíli si budeme moct jít opravit auto. Sorry.
Jedou policajti, tak uhněte, vole. Jo, sorry. Aha. Jo, jde. Dobré. No ale to můžeme ztratit. Ej, uhni. Uhni, jedou policajti. Jedeme, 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 jedeme. Tak, ty vo. O, to nedoskočíme, to nedoskočíme. O, tak jo, no, tak když už jsme na tom. To bude do baráku. Jo. Do hajzlíku. Tak jo, takže, teď co bychom mohli udělat, hele. Jedou k nám. Co je? To nejde vyskočit? No, já jsem zapomněl, že tady to není asasin, že? Hele, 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 hele. Ne. To zase taky vedle, jo? Ne, hele, trefa. Trefa? Ne, vedle. Teď ty jivo. Tak teď se trefím. Hej, tak ne. Tak teď. Jej. Kolik jsem na něj spotřeboval náboj? Tak. Ježišmarja, jak vy jste se sem dostali, hoši. Umři. Ne, my to vyřešíme jednoduše. Au. Ježišmarja. Aha. Tak dobře. Takže příště. Příště si to povede. Ojojoj, hleme se, co to tu máme. No, tak už to ukradni, nedělej. No, za tu dobu, co hraju GTA 4, tak jsem ještě nevyskočil z auta. Jako takhle na tom novém kompu. Předtím jsem to všechno viděl zpomaleně. Takže to bylo úplně vohovně. Jo, teď jo. Teď jo. Uměte všichni oba dva. Takže my se tady rozjedem. A rozpíp se o nějaký sloup. Nebo tady. Aha, to jsme se teda rozplácli. Polícia? Jo. Ale uletěli na dveře, hoši, uletěli na dveře. My si ještě ustřelíme takhle tady toto. Tady tyto sirénky. Tak, aby to líp houkalo. Aha. Hihihi, to jsou šašci. Lol. Hele, má nějak málo FPS. O. Ono se zrazu zničí. Wow. Už my kam se skočíme. Takže se rozjedeme nějak hodně. Aby jsme se hodně roztřískali. Ale Dimitri. Ale já nikam nejedu. Why did you turn on me?
Jo, díky, že jste mě zastavili, hoši. What? Dobrý, furt, už to pomož. A nebudu poslouchat. Dá se to opravovat, nebo ne? Nedá, jo. Tak nám nezbývá nic jiného, než si vzít nový auto, no. No, třeba tohle, to je takový pěkný, to se mi líbí. Chavos. Neznám. Radio beat? Ne. Prostě elektro. Tak teď se rozjedeme pěkně a pěkně to tam na to nakuříme. Za chvíli budeme končit, protože už natáčíme docela dlouho. Hodinu, no půl hodiny aspoň. Hej, co je? Dobrý, jo. Takže nám píše tady. Tady toto. Tady tato holka. Omlouvám se. A tyjo, tak když už. Tak schválně. Ale jo, ta pozdraví. Ta není zlá. Jo. Dobré. Takže zase si tady skočíme. Vím, že tady není nic jiného než skákání furt. Příště by mohlo být i multiplajáž. Takže uvidíme. Na druhou stranu. Tak. To vyrovnáme hezky. Tak ale, jo. Jo. Oh shit. Teď se tady rozsekáme, vyskočíme! Dobrý. Good. Co, jde tady vyskočit nahoru, na tu budovu? O, asi ne. Jo, tak, takhle to tady je. Co tady máme? Ještě škoda, že tady nejde tunit auto, no. To je nejvíc na hovno. A zase jsem to vás jenom dreknul, ale vy si z toho hned posedete už. Jo, umím jezdit po dvou. Já jsem své. Tady, co to je tady? Jo. Takže běžíme nahoru. Wow, kam se skočíme? Nebo si ukradneme vrtulník a poletíme někam na nějakou budovu. Nevím, která je tady největší, ale... Nějaká se určitě najde. Ještě jde nebo ne? To jako už nejde víc, jo? Víš. Ty bo, oni se fakt lezou, to jsou šašci. Uhlně nebo vám spadnu na hlavu, ty jo. Proč lezeš dolů, ty šašku?
Au, asi umřu. Hej, ale ne s čítama. Ahoj. Máme aha, zase 8 nábojů. Takže čau. Takže čau. Ne, vedle. Takže takhle, čau. Takže čau. Hodný policajti, hodný. Aha. Lol. Oh-oh. Dobré, přežili jsme, lol. Určitě bych to přežil, takovýhle... Shit. Takovýhle pád. Kam se to odrazilo? No, dobrý. Oh! Hele, na. Utíkej! Ty vole, baví vás to za mnou furt běhat? Nevím, proč tady nemůžou být taky hubený policajti, ty vole. Chudáci. Ještě k tomu jsou černý, no. Lol. Dat kamera, ty vole. Wow, čorky, čorky, čorky. A jedem. Kam jedem? No, nějak to nechce jet. Tady máme další most nějaký. No, tak že jo, skočíme si na policajty. Pohodička. Taká písnička, lol. A už by se to propadlo, hele. A už by se to propadlo. No. To by asi nevydrželo, no. Čauko. Uhuhuhu. Máme normálně, to je monster truck. Co to s těma autama dělá, lol. Policajti, tyhle, to se nesmí, hoši, to se nesmí. To jste se mnou teda pohli. Lol. Smuličku máte. Říkám, že jsme. Monster truck. Dobré, ale zase byste mě mohli pustit už. Ano, takhle hezky vás rozdrtíme. Ano, ano. Ty kráso. Uhni, tady jedu já. Uhni, tady jedu já. Uhni, tady jedu já. Uhni, tady jedu já, vole. Uhni. No lol. Jedeme. Už si dořídil, máčo. Taky gangstové, vole, s deštníkem si tady utíkají. Čau. O co se snažíte? Dobré, takže já to nějak ukončím. Protože už natáčíme půl hodiny nebo jak dlouho. Já nevím, mohl by tady být taky nějaký časovač u toho nahrávání. Natáčím jinak MSI Afterburnerem. Stříhám v Adobe Premiere. Někdy v Sony Vegasu a někdy v Camtasii. Ale ta Camtasia to je málo kdy. To je jenom když potřebuju něco. Něco zakrejt, zacenzurovat.
Tak akorát nevím, jak to tady teda ukončíme. Hele, co to tady je? Hej, ale někde by mělo být skatepark. Já nevím, kde. Blbě vidíme nějak. Ne, tady je park. Takže tam ne. Ne, proč jezdíme v normálním směru, když můžeme jet v protisměru. No, takhle se to dělá, hoši, takhle se to dělá. No. Lol, tam si tady taky jezdí. Co to tu máme, já se tam netrefím, no, ty krásu. Tak dobré, no. Hej, co tady děláte, hoši? Smůla. Tak já nevím, jak to ukončit akorát, no. Nějak, musím už. Ježiš, páde, tak už mě zabijte, hoši. Už to nebaví. A doufám, že už mě zabijou. A koho by to vlastně bavilo, že jo? Jsou řidiči, to jsou řidiči dneska toto. Takže my si skočíme tady a ještě vyskočíme z auta potom. Protože už musíme končit. Sice už to říkám pokolikátý, ale... Díky, že jste mě podjeli. Velký kluci jste! Vy taky, ty co se ani netrefíte, ty vole, abyste neumřeli. Teď by to chtěl nějaký speedek. Že to asi nevyjedu jen tak. Ty kráso, vidíte to? No. No toto. Tak jo, no. Takže já se s váma loučím a u dalšího videa čus. That slow motion.